Americké centrum převzatých pořadů Praha uvádí 17. část amerického televizního seriálu Sever a Jih. Podle románu v hlavních rolích. V českém znění Pavel Soukup, Svatopluk Skopal, Eva Hudečková, Květa Fialová, Viola Zinková, Jana Mařasová, Antonín Navrátil, David Prachař, Jiří Štěpnička, Zuzana Skalická, Gustav Bubník, Iveta Ajmanová, Vlastimil Zavřel, Josef Velda, Jan Schánilec, Jiří Plachý, Radka Malá, Petr Pospíchal, Ladislav Kazda, Daniel Rous, Vít Ondračka a další. Hudba. Střih. Výprava. Kamera, vedoucí výroby, produkce, televizní námět, televizní scénář, režie. Vítězství Jižanů vyvolalo zděšení. Lincoln viděl jedinou naději ve zrušení otroctví. Září 1862. Jako vždy vynikající. Ten rozbíh byl vážně báječný. Jsem ráda, že ti chutná. Aspoň jeden z mých synů se dobře nají. Ach bože, s armádou Konfederace v zádech se potraviny schánějí čím dál tím hůř a hůř. Máti, nedělej si starosti. Máme přece silnou armádu a brzy zaženeme vzbouřence do Potomacu. Jejich zločinecká armáda prý hladoví na smrt, což si všichni zaslouží. Izabel, prosím tě, nezapomeň, že tvůj švagr si vzal jižanské děvče, které se tím stalo členkou naší rodiny. Ovšemže, máti, stejně nechápu, proč se bavíme o válce. Chtěla jsem se s tebou poradit o plese. Domnívala jsem se, že uděláš jenom večírek. V dnešní době by bylo velice nevkusné uspořádat ples. Máti, železárny si vedou mnohem líp než kdy předtím. Peněz je dostatek. Proč se tady nepobavit s přáteli a obchodními partnery? Ti vaši noví přátelé a obchodní partneři, vždyť o těch lidech absolutně nic nevíme. Jen to, že vydělávají veliké peníze. Obchody kvetou hlavně díky válce, máti, to přece ví každý. Stanley a já jsme ve styku především s vlivnými lidmi z New Yorku a Washingtonu. Soudíte lidi jen podle peněz. Buď uspořádáme jen skromný večírek, nebo vůbec nic. Výborně. Přesto si vezmu své smaragdy. Nechci se opakovat, ale od Stanleyho to bylo velice výstřední, že ti je v dnešní době kupoval. Stanley mi tím prostě poděkoval za mé dobré rady v obchodních záležitostech. Mou zásluhou mají Hazardovy železárny tolik objednávek. Nemám pravdu, drahoušku? Omluvte mě, musím si prostudovat zprávu výboru. My
Ministerstvo války začíná vyšetřovat některé nadměrné zisky. Jestli nás odhalí, tak... Naše zisky nikdo vyšetřovat nebude. Nemusíme se ničeho obávat. Jak tohle můžeš říct? Prodali jsme armádě nekvalitní děla. Děla prodali Exxonovi železárny. Naše jméno figuruje v jejich smlouvách. To ví každý a já podnik vedu. Před válkou jsi musel na všechno vyžádat Georgeovo svolení. Všichni myslí, že to platí i teď. Pro každý případ jsem naši bezpečnost pojistila. Pojistila? Tomu nerozumím. Napodobila jsem Georgeův podpis na všech smlouvách. Jakoby je podepsal ještě před odchodem do armády. Pak je před zákonem odpovědný on. Samozřejmě. Takže, kdyby se něco zjistilo, o čemž pochybuji, tak obžalují George, my budeme mimo. No, co říkáš? Jak jsem to vymyslela? Září 1862, Antietam Creek, Maryland. Oni se snad naučili bojovat. Musíme na ně znovu udeřit. Kupředu! Nikdo se nezastavuje! Kupředu! Co tu stojíte? Kupředu! Nezastavovat se! Kupředu, vojáci! Na nepřítele! Kupředu! Do boje! Do boje! Sílo, ty zůstaň! Neboj se! Tome! Plukovníku v bubeník je raněný, vystřídej ho! Rozkaz! Oddílek palbě připravit! Oddílek palbě připravit! Zamířit! Zamířit! Pal! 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 Za Jižní Karolínu, kupředu do boje před! Připravit! Doufám, že Lee nepřiveze McLellana jako minule. Muž proti muži! Před! Koukej zmizet, nebo střelím. Radši zmiz ty. Připravit! Připravit! Pal! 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 Pal!
je! Připravit! Pál! Byl jsi statečný. Jenom nevím, proč jsi musel umřít. Nejkrvavější den války. Skoro 25 tisíc mrtvých raněných. V bitvě u Antietam Creek. Z toho polovina našich. V životě bych to nepokládal za možné. Že se navzájem tak strašně zmasakrujeme? Pane Bože. Ubohé rodiny padlých. McClellan to považuje za mistrovské dílo. Lee se aspoň v noci stáhl a ustupuje do Virginie. Sliboval jsem si, že jakmile je vyženeme z Marylandu, vyhlásím vítězství a vydám prohlášení. O zrušení otroctví. To se mělo stát už dávno. Georgi, takhle se nedá pokračovat, vraždit se a rozmnožovat počet vdov a sirotků. Stále potřebujeme dobrého generála. Podle vaší zprávy je takový Ulysses Grant. Ano. Znám ho dobře, zastihl jsem ho ještě ve West Pointu. Vzkázal Bucknerovi u Fodensnu, že přijme pouze jeho bezpodmínečnou kapitulaci. Tak si říkám, že to je muž, kterým bych si mohl rozumět. Ale mohlo by to vyvolat odpor, když ho jmenujete. Protože pije? Sice tomu nevěřím, ale říká se, že byl opilý u Shiloh. Hlavní jsou výsledky. Souhlasím. Já si ho pohlídám. Grant je velitel, kterého potřebuju. Chlap, který dokáže využít slabosti konfederace, přitisknout je ke zdi. V sásce je celá naše budoucnost. Jestli z vůle boží zvítězíme, vyhrajeme nejen válku, ale dáme svobodu všem našim lidem. Hlavní stan generála Granta, západní Tennessee. Levá, levá, zastavit, stát! Oddíle nastoupit! Zvěřit zbraň! K noze zbraň!
Generále Grante? Prý jste přijel z Washingtonu, plukovníku. Nemám na vás náladu. Když dokážu zahřát svý vojáky tím, že každému seženu dlouhý spotky, tak je to jen a jen moje záležitost. Jistě, pane, ale já nepřijel na štábní inspekci. Prezident chtěl, abych s vámi důvěrně promluvil. Jdete od prezidenta? Ano, pane. Jak se jmenujete? Hazard. George Hazard. Prosím. Děkuju, pane. Neznáme se, plukovníku? Ano, byl jsem ve West Pointu. Druhý ročník, když jste absolvoval. Já už si vzpomínám. Mýval jste skvělé výsledky. Děkuji, pane. V tom ročníku byli dobří důstojníci. Hamba, že teď bojují proti sobě. Řada se jich konce asi nedožije. A proto jsem tady. Podle prezidenta byste dokázal skončit válku dřív. A vítězstvím. On potřebuje admirála. Válku zkrátíme jedině, když ovládneme Mississippi a odřízneme nepřítele od západu. Ale on nechce admirála. Chce generála, jako je Robert Lee. Ne, nic proti němu. Lee je vynikající voják. A to už je let, co jsme spolu byli v Mexiku. Určitě vás dobře zná, pane. Ne. Promiňte, plukovníku. Zapomněl jsem vám nabídnout. Prosím. Děkuju. Jablečný mošt? Nepiju zdaleka tolik, jak by se některým lidem hodilo. Možná byste měl vědět, pane, že tyhle řeči se dostaly uši k prezidentovi. Odpověděl, že by rád věděl, jakou whisky pijete. Aby ji mohl koupit ostatním generálům. Tohle řekl? Ano. Sdělte prezidentovi, že když už si mě jednou vybral, tak li a porazím. Neslibuju snadné vítězství, ale porazím ho. Tohle určitě rád uslyší. Generále, když převezmete velení, chtěl bych sloužit v poli a bylo by mi velkou ctí, pane, kdybych mohl sloužit u vás. A mě bude ctí vás získat. Díky, pane. Prvnímu dni měsíce ledna roku 1863 všem osobám v postavení otroků v kterémkoliv státě nebo kterékoliv části státu, včetně území, kde se jejich obyvatelé vzbouřili proti Spojeným státům, se od tohoto data navždy přiznává svoboda. Výkonná moc Spojených států, tedy i veškeré její vojenské, pozemní a námořní síly, budou svobodu těchto osob uznávat a chránit. Zároveň tímto nařizuji, aby se na takto osvobozených osobách nikdo nedopouštěl násilí, pokud k tomu nebude nucen v zájmu sebeobrany. A doporučuji, aby podle možností všichni poctivě pracovali, za což jim bude náležet přiměřená mzda. Tímto aktem upřímně podporujícím spravedlnost, všem zaručenou ústavou a chráněnou vojenskou mocí, dovolávám se pozorného soudu lidstva a milostivé blahovůle všemohoucího Boha.
Dobré ráno přeju, paní Brett. Možná teď budete znovu potřebovat dozorce. Blahopřeju vám k sňatku, paní Mainová. Prý jste si vzala generála. Co jste mu udělal? To je hrůza. Jim! Vy jste ho zabil. Chtěl vám zdrhnout. Honil jsem ho a on mi chtěl vytrhnout bouchačku. Tak jsem střelil. Vždyť to byl ještě chlapec. Přesto byl násilník, paní. Třeba jsem vám ušetřil trable. Tady nemáte co dělat. Můj syn Ori vás tady nechtěl. My taky ne. Možná změníte tón, paní Clariso, až pochopíte, jak moc mě potřebujete. Páru trochu strelo na útěk do Charlestonu, jen se začalo šuškat o tom hnusným Lincolnově prohlášení. Musíte jim ukázat, co se uprchlíkům stane. Žádám jenom, abych směl dohlížet na plantáž. A útěky hned přestanou, to vám slibuju. Já je umím přinutit k práci. Patrně jste matce nerozuměl. Vypadněte odsud. Bože můj. Jim! Ty vrahu! Vrahu! Pozor! Ne. Pozor! Ne, přece se nenecháš zabít! Vypadněte, než sama sáhnu po zbrani. Jen se s nima, bratřičkujte. Zabiju tě! Ne. Ještě do kvalky a vám Mainovým spadne hřebínek. Brzy se tady změní hodně věcí. Jim pro Semiramis znamenal všechno. Měla ho tolik ráda. Otrokáři v celém okolí se prohlášení pana Lincolna vysmáli. Na jihu prý k tomu nemá právo. Až další otrok bude chtít svobodu, budeme mu v tom bránit. Musíme udržet hospodářství v chodu. To je teď hlavní. Nechci, aby se tu ještě někdy stalo něco tak strašného. Když budou chtít jít, tak je ochráníme pouze tím, že jim dáme propouštěcí list. To je všechno. Chudák chlapec. Stále se s tím nemohu vyrovnat. Mami, asi bychom měli jít Jimově rodině vyjádřit soustrast. Paní Medlin, prosím, pojďte dál. Jdeme vyjádřit soustrast Jimově rodině. Je nám to líto, Lizo. Víme moc dobře, co všechno pro vás Jim znamenal. Jestli něco můžeme udělat. Modlete se. Budeme. A upřímně vám říkáme.
Chceme, abyste zůstali. Protože vás potřebujeme. Ale jestli někdo chce odejít, prosím, přijďte a řekněte to. A my vám dáme papíry. Nechceme, aby s vámi jiný správce jednal tak, jako Salem Jones s Jimem. To jsme vám chtěli říct. I'd come long to stay. Myslíš na to, co já? Tam si klidně zpívaj. Ale mně se pění krev. Říkám jim, pojďte ten barák pročesat. Ale oni? Jen opakujou. Ano, paní. Ne, paní. Dokud nebudou taky ležet na prkně. Jako ten bláznivý kluk. Jim nebyl blázen. Měl jen svůj sen. Byl blázen. Nadrnčel se pár slov z Bible a myslel si, že pouhým slovem páně získá svobodu. Tohle je to jediný, čemu bílí rozuměj. Chladná ocel. Odejdeš se mnou? Vyrazíme o půlnoci. Přidáme se k našim na severu v Hilton Head. Nikam nepůjdu. Co pak jsi mi nerozuměla, co jsem řekl? Když půjdeš se mnou, tak budeš svobodná. Já nejdu. Co myslíte, že vás tu čeká? Vám nestačilo to, co se stalo? Nechoď, Ezro. Chcete skončit jako Jim? Ne, nepleť Ezrovi hlavu. Kafi. Já bych s tebou nešla nikam, i kdyby mě za kopcem čekala ráj. Tak si zůstaň. Třeba se dočkáš páníčka Charlese, který ještě někde bojuje za otroctví. Třeba se vám tu líbí. Já tu nezůstanu. Je mi odporný cedit krev. Jenom se dřít. K tomu jsem jim byl dobrý. Díky, že jsi přišel, Ezro. Sledoval jsem ho. Nevím, jestli se dneska dokážu vrátit do domu. Měla bych rozsvítit světla. Taky jsem myslel na útěk. Potíž je v tom, že chci žít s někým blízkým. Ezro. Byla jsi tak blízko svobodě, když jsi žila ve Washingtonu. Proč jsi se vrátila? Dostali jsme zprávu o paní Clarisse. Nebo je pravda, že se ti líbí pan Charles? Já jsem se vrátila, protože jsem chtěla. Zatím zůstanu. Zatím. Tak je to. Pan Charles, nikdy bych si nebyl pomyslel, že tě bude po Salemovi zajímat další běloch. Tohle jméno přede mnou už nikdy nevyslovuj.
A teď už mi dej laskavě pokoj. Odpust mě to. Já jen... Nechci, aby ti někdo ubližoval. To je všechno. Shenandoah Valley ve Virginii. Generál Lee krmí spoustu vojáků. Nerad bych, aby nám obilí sebral. Už vím, proč se tomu tady říká obilnice jihu. Majore, svěřuji vám náklad. Ať dojedete do cíle včas. Splním rozkaz, generále. Vím, jak je důležitý. Radši pojedu na koni, abych zítra večer dorazil do Tennessee. Díky za obětavost, majore. Taky děkuju. Všichni si vážíme toho, co jste udělal pro celou armádu, generále Maine. Dobře, dojeďte. Pánové. Thank you.
ne! Hookerovi muži? Ano, pane. Slídili po nás po celé Virginii. Ještě, že jste se stihli vrátit. Za hodinu bude tma. Co kdybyste dneska přespali u nás? Díky, majore. To vyšlo. Jste ženatý, generále? Ano. Ale krátce. Novomanžel. Tak to blahopřeju. Děkuji. Kde máte ženu? V Jižní Karolíně, u matky. Moje Brenda je v Tennessee. V takovém malém městečku Shelbyville. Neviděl jsem ji už přes 2 roky. A mou malou dcerku jsem vůbec nepoznal. Kdo ví, jestli ji vůbec uvidím? Uvidíte. Vrátíte se. Všechno záleží na generálu Leeovi. Myslíte, že je schopen vpochodovat do Pensylvánie? Chce táhnout na východ, odříznout Washington. Potřebujeme na severu zvítězit a Lee to ví. Potíž byla, že Hooker ho ohrožoval v Marylandu. Teď byl nahražen Meadem. A to je mnohem lepší voják. Zdá se, že Lee jde tvrdě za svým. Je taky, majore. Pane, řekl jste prvé, že pojedete do Tennessee. Vzal byste s sebou dopisy mé ženě? Víte, napsal jsem jich už 5, ale ani jeden se mi nepodařilo odeslat. Jistě. S radostí. Děkuju. Dobře se vyspěte. Vy taky. Dobrou noc. Dobrou noc. Kejlibe, co to má znamenat? Paní Brett řekla, že můžeme jít, když chceme. Odcházíme, pane. Ale vždyť jste tu doma. Nejsme. Tohle není domov. Je mi smutno, že odcházíme. Věřte mi to, paní. Ale aspoň nebudete muset živit tolik krků. Co budete v Charlestonu dělat? Myslím, že je tam spousta práce. Když teď tolik mužů válčí, my už se něco najdeme. Ale do té doby budete potřebovat na jídlo pro děti. Ale paní Clariso, vždyť vy jste na tom teď taky špatně. Poradíme si. Děkuji vám. Bůh vás provázej. Na Montreal nezapomeneme. S Bohem. Měj se dobře. Díky, Joe.
Sbohem, pane. Ori. Hedlin. Ori, miláčku. Maminko. Ori. Chápu, jak ti asi je, Ori. Ale proč? Nemůžeme je držet proti jejich vůli. Odcházejí odevšad. Dokonce i Joseph. Večer se už ochlazuje. Předal jsem tuhle dopisy rodině jednoho majora. 2 roky o něm neměli žádné zprávy. Tahle válka se nám vymkla z rukou, stála mnoho obětí. Změnila nás. Já vím, že jsi měl velmi ošklivý den. Byl jsem slepý, Madeline. Takové změny jsem nečekal. Museli jste se všechny vyrovnat s tolika překážkami. Ty a Brett děláte na plantážích. A maminka. Matka není jenom noblesní dáma. Tvoje matka je velice silná žena. Její svět se vlastně přes noc rozpadl. Je zoufalá. Vidí mi to na očích. Ori. Ten smutek musí sama v sobě překonat. Kéž by to skončilo. Jsi ten nejlaskavější člověk na světě. A nejsilnější. Tahle rodina přežije díky tomu, že si jeden druhému předáváme sílu. Nevzdávej se. Nevzdávej se. Tak si tě zapamatuju, mami. Usměvavou. Oh, Ori, zrovna jsem na tebe myslela. Jaký jsi byl rošťák jako kluk. Věčně po lesích. Chytal zhady s Josephem. Dokud ti otec nepřipomněl, že syn, který zdědí největší plantáže široko daleko, se musí chovat jako gentleman. Montreal. Zapamatuj si ho. Překrásný. Takhle jsi mě kdysi hladila. Vždycky jsi na mě vyzývavě hleděla. Ori Mayne, doufám, že budeš mou pýchou a jestli se mýlím, tak ať tě aspoň můžu trochu milovat. Mami,
Jsi ta nejlepší na světě. Zadržet Lee tady. 1. červenec 1863. Gettysburg, Pensylvánie. Roto, pozor! Velte pohov! Připraveni, poručíku. Ano, pane. Proboha, co tady děláš? Jsem tak rád, že tě vidím. Já taky, bráško. Pojď sednout k koni. Táboříte venku? Pořád. Dnes je naštěstí dobrý počasí. Chlapci jsou zvyklí. Co rodina? Všichni v pořádku. Matka se těší, jak to oslavíme, až se sejdeme. Prý jsi nastoupil do generálního štábu 3. sboru. Ano. Konečně jsem přemluvil prezidenta. Ať se teď trápí s těmi intrikány a spekulanty pro změnu někdo jiný. Až budeš chvíli v poli, poznáš, že Washington nebyl tak špatný. Měl jsem pocit marnosti. My úřadovali a vojáci umírali v první linii. Rád bych byl něco platný Samu Grantovi přímo v bitevním poli. Stýskalo se mi. Víš něco o Brett? Billy, pošta nám chodí špatně ze severu. Natož z jihu. Sám vidím Constance jen občas. Já jsem Brett neviděl 2 roky. Nikdo nemohl tušit, že to bude trvat tak dlouho. Chápu, jak ti je. Drž se, jak nejlíp dovedeš. Bože, jsem odhodlán k nejvyšší oběti. Budu bojovat statečně a pokud se v boji má uzavřít můj život, ulehčí mé utrpení a shlédni milostivě na mou duši. Palbě! Připravit! Salvou pal! Salvou pal! Za mnou! Kupředu! Pál!
Budu se za tebe modlit, Billy. Ale já se vrátím. Lee je v koncích. Stačí, když mu Meade zabránil překročit potoumek. Lee se vzpamatuje a povede válku dál. Vylíže si rány a postaví se nám znovu. Rudy, nejhorší je, že už třeba neuvidím Brett. Než dojde k nejhoršímu, chci vědět, že je v pořádku. Snad neuvažuješ, že... Neuvažuju. Rozhodl jsem se. Billy, to je dezerce. Nedovolené vzdálení. Před další bitvou jsem zpátky. Věří to tomu. Zlom vás. Pane Bože, Lee se z toho zase dostal. Generál Meade tvrdí, že armáda je vyčerpaná. Dostal posily hned na druhý den, kdežto Lee ne. Prudké deště stížily generálovu situaci. A Lee paralyzovali, zády přitištěn k potoumeku. Byl tu v pasti, bez možnosti vyvést armádu zpátky do Virginie. Už zase jsme je měli v hrsti, stačilo jenom sevřít pěst a mohli být vyřízení, ale kde pak? Ničím nedokážu přimět toho zavilého generála Meada, aby se pohnul. Bože můj, nic víc dneska od naší armády u potoumeku nechci. Vítězství u Gettysburgu jsme docela zahodili. Bůh ví, že jsem tuhle válku nechtěl. Ale teď, když jsem zatroubil k boji, tak nezavelím k ústupu. Musíme vydržet tu zkoušku ohněm a pokračovat. Klid! Ani se nepohni! Nebo ti vystřelím mozek z hlavy. Bouchačku, rychle hoď ji stranou. Tak vohyb! Nebo střelím! Čmucháš hezky daleko na jihu, co? Možná tě už omrzela služba v armádě. Jako mě. Ale já jsem na tom teď líp. Mám štěstí. Prosil jsem pánbíčka, aby mi dopřál koně. A nový boty. A vidíš, on mě vyslyšel. No, takže buď hodnej, sundej ty boty a žádnou levárnu. Třeba to přežiješ. Zouvej se. Z brusu nový, co? Oh.
Svobodník Raymond. Dvacátý pěší Jižní Karolina. Nemáš to moc těžké? Ne, nemám. Jsem celá mokrá. Ale mami, tohle nemusíš dělat. Proč se radši nevěnuješ vyšívání? Mami, co pak je? Když vyděláte na poli, já se mohu starat aspoň o dům. Medlin v jejím stavu bude pomalu potřebovat prádélko. Já vím, ale pracuješ víc, než je vůbec zapotřebí. Ještě nejsem tak stará. Svou práci zastanu. My neříkáme, nic že ne, ale... Nic mi nenamlouvej. Já vidím, jak se na mě díváte. Mami, to přece není pravda. Dnes a denně. Chráníte mě, abych se nic nedověděla o válce. Po všech těch strašných ztrátách u Gettysburgu. Kolik tam zahynulo příbuzných, přátel. A nic neřeknete. Všechno si tolik bereš. Nechceme tě rozčilovat. Mám právo to vědět. Kdyby se něco stalo Orrymu, Charlesovi, Billymu, musím to vědět. A chci, abyste se mi i vy dvě svěřovali jako dřív. To, že vyšívám, ještě neznamená, že mě zajímá jen minulost. Maminko, odpust mi to. Byla to nádherná léta, dítě, když jste vyrůstali. Ze srdce bych si přála, aby se ty časy vrátily. Vím ale dobře, že ta doba je pryč. Nenávratně. Mami. Ať si nás zrekvírují, ať rozkradou majetek, ať moji lidé všichni odejdou. A vy si zařídíte život podle svého. Přesto vím, že vzpomínky mi nikdo nemůže vzít. Hledala jsem půl dne. A je to sotva na večeři. Kdyby už chtělo zapršet. A co zasít něco přímo u řeky? Při délce vegetačního období by se to možná vyplatilo, ale přesto nevím. Když zasijeme těsně u břehu, třeba vymyslíme, jak sedbu zavlažit, aby vyklíčila a přestála prudký sluneční žár. To vůbec není špatný nápad. Začneme na bývalé plantáži. Ne, dneska si pracovala dost. Paní Medlin by tam už neměla chodit. Je mi dobře, dítě se hned tak nenarodí. Chci vám pomáhat. Semiremis má pravdu. Za mých časů se těhotná žena šetřila a nechala se obskakovat. Mami, já přece mohu... já vím. Mé dny už jsou pryč. Přesto se ještě dokážu radovat, že se na Montroyalu narodí další generace. Dneska ještě může dovolit takovýhle kočár. Nazdar, mami. Tež. Přijela povzbudit. Nazdar, Brett, vrátila se z domu? Jak vidíš? Drahá Medlin. Nazdar, Ashton. Mami, přivezla jsem dárky pro všechny. Tobě pravou kávu a tu největší šunku, jakou měli. Brett, pro tebe mám látku na šaty. Zřejmě ji potřebuješ. Vážně. Všechno tu hrozně spustlo. Vrátím se spole před západem slunce.
Spole? O čem to mluvíš? Letos jsme zasili bavlník na dvou akrech. Musíme je vyplít. To je přece samozřejmé. Na to máme otroky. Nemáme. Když se dověděli o Lincolnově prohlášení, všichni odešli. Pojď se podívat, co jsem přivezla. Věříte, že Lincoln přijímá do armády i negry? James říká, že bude hanba, když někoho zraní, natož zabijí. Co on o tom ví? Nebojuje. Semiramis, nechceš si vzít ještě trochu té šunky? Ne, děkuji, paní. Nevezeš z Richmondu příjemnější zprávy? Bohužel ne, mami. Mluví se jedině o tom, že se pomstíme za Gettysburg a znovu získáme Vicksburg. A prý pobijeme 10 Severanů za každého našeho. Mami, jestli jsme dojedli, tak já sklidím ze stolu. Děkuji ti, Brett. Jsem unavená, trochu si odpočinu. Pak se sejdeme v salonu. Pomůže ti se sklenicemi, Semiramis? Udělám to sama, paní Ashton. Pořád jenom pracuješ. Dělám to, co je třeba. Občas jsme se neshodli, ale jednu věc máme společnou. Oběma nám na téhle rodině záleží. Jak to myslíte? Máš přece ráda Medlin. Je velmi laskavá. Pak mi musíš pomoct. Třeba mi odpovíš na pár otázek. Kdo je? Medlin. Ashton, chci s tebou mluvit. Medlin, nemůžu usnout, protože já chci s tebou mluvit taky. Co si to provedla, Semiramis? Co jsem jí provedla? Chovala jsem se k ní roztomile. Přišla ke mně celá rozrušená z tvého urputného vyzvídání. Chtěla jsem jenom vědět, o čem se v barácích bavili otroci předtím, než odešli. Zjistila jsem totiž, že se tu po různu šíří nebezpečné pomluvy, které vrhají špatné světlo na bělochy. Co tím chceš naznačit? Jako blesk z čistého nebe mě to zasáhlo právě v Richmondu. Pochopitelně mě zajímá, jestli se o tom ví i v Charlestonu. O čem vlastně? Slyšela jsem velmi skličující zprávy, Medlin. Že tvá matka byla míšenka. Ještě. Já vím, že jsi to pravděpodobně Orimu řekla a on slíbil, že rodina tě bude hájit. Do toho, co je mezi Orim a mnou, ti vůbec nic není, Ashton. Ale určitě nezná celou pravdu. Možná ani ty neznáš celou pravdu. Tvá matka se prodávala mužům za peníze. Ty lžeš. Znám člověka, který má její portrét a o totožnosti té ženy není nejmenších pochyb. Visel v domě nevalné pověsti v New Orleansu, kde tvoje matka... Jistě víš, co myslím. Ovšem předtím, než... Tak tohle nebudu poslouchat! Nic ti nevyčítám, i mě zdrtilo poznání, čím tvá matka byla. Nech toho ještě. Co mi dělá starost, je matka. Rodinný skandál by ji zabil. Ashton, miluju vaši matku, vážím si téhle rodiny a záleží mi na tom... Ještě je čas, Medlin, ale jednoho dne to vyjde najevo. Vím, že byste s Orym chtěli mít dítě, ale ty ses neuvědomila, jak by otřáslo pověstí rodiny, kdyby to dítě bylo, řekněme jinak, zbarvené. Kdybys ale nebyla ženou Oryho Maina, nezničila bys budoucnost dítěte ani naší rodiny. To přece víš, Medlin. Ty mě zřejmě musíš velice nenávidět. Ano, velice tě nenávidím, Medlin. Co s tím chceš dělat?
Nenávist je jako víno. Čím starší, tím zralejší. Má lásko, nejsnažší pro mne bylo se do tebe zamilovat. Nejtěžší je dát ti s Bohem. Nemůžeme dál zůstat spolu. Odpust mi, prosím tě, nejdražší Ori. Miluji tě. Medlin. Zneužila jste mě. Nemám nejmenší tušení, o čem to mluvíš, Semiremis. Vy jste paní Medlin vyhnala. Na tvém místě bych tak vážné obvinění neopakovala. Mohla by si vykoledovat velké potíže. Tohle tu Medlin Ori mu nechala. Mohla bys mu to poslat? Otevřené? No, chtěla jsem se dovědět, kam odjela. Mám s tou chudinkou soucit. Vám na nikom nezáleží než na sobě. Když jsem byla malá, viděla jsem, jak jednáte s lidmi. Jako s dobytkem. S kusem dřeva. Vy nemáte srdce. Pan Lincoln si může podepsat, kolik chce prohlášení, ale mě to nezajímá. Pro mě zůstaneš vždycky otrokyní. Dej si pozor na jazyk, ty černá couro. Bílá nebo černá. Já váma pohrdám. To vy jste zostudila rodinu. Však za to jednou zaplatíte. Jedno dne přijdete na to, co je to být sama. Neobtěžuj. Funguje to! Pojď se podívat! Jsi pašák, Ezro! Pašák! Až to uvidí paní Brett. Kolo nabírá vodu, přelevá ji do žlabu a potom teče tamhle. Jsi ohromně šikovný. No, a teď jen stačí vodu vést plantáži a můžeme zasít. A semínka to přežijí. Vyzráli jsme nad sluncem. Díky tobě. Bude z tebe dobrý farmář. Dokážeš tolik věcí, Ezro. Brzy už zapadne slunce. Musím běžet a všem to povědět. Počkej. Chtěl jsem ti říct. Já vím, jak ti Salem Jones ublížil. Žádala jsem tě. Nevyslovuj už přede mnou jméno toho člověka. Ten chlap ti otrávil duši a to je ze všeho nejhorší. Musíš zapomenout. Neutíkej. Neboj se mě. Mluv se mnou. Mívám sen. Ošklivý sen.
že se Jones vrátil. Mám ho před sebou. Ne, já zas nemůžu. Zas bude dobře. Jenže vzpomínka na něj mi brání mít někoho ráda. Semi. Ezro, jsi nejlepší muž na světě. Přesto nevím, jestli budu schopna ještě někoho milovat. Odpust mi to. Schovej se! Tam za ten strom. Ale to je pan Billy. Pane Billy! Ezro! Vítáme vás. Co to máte na sobě? Díky tomu jsem pořád ještě naživu. Pane Billy. Rád tě vidím, Semi Remis. Paní Brett bude šťastná, že jste tady. Buďte ale opatrní. Je tu i paní Ashton. A dole u cesty táboří vojáci. Ona se s nimi přátelí. Nechci ohrozit rodinu. Ale Ashton mi nezabrání vidět mou ženu. Na to jsem příliš riskoval. Tak pojďte, schováme vás. To mi není jasné. Něco se muselo stát. A proč Medlin nepřišla za námi? Ať se jedná o cokoliv, ví, že bychom jí pomohli. Kdyby jí na tobě záleželo a měla tě ráda, nikdy by takhle neodešla. Ashton! Byli spolu tolik šťastní. Válka všechno zničila. Preston Vane, nejlepší otcův přítel, je už taky mrtvý. Prestonův syn i ten zahynul. Kdeže to bylo? U Vicksburgu, mami. Pletou se mi všechny ty hrozné bitvy. Tohle je absurdní. Mami, neměla bys žít v takovém skličujícím prostředí, kde ti všechno připomíná, co jsi ztratila. James a já bychom byli rádi, kdybys žila u nás. Ashton, je to od tebe hezké, ale... Přestěhuj se k nám, my už se o tebe postaráme. Máme pěkný dům, přežiješ válku v pohodlí a v klidu. Ale to nejde. A řekni něco, Brett. Uznej, že u nás by se jí dařilo líp. Ashton má pravdu. Zasloužíš si klidnější život. Zbalíme kufry a koncem týdne můžeme odjet. Ještě nejsem tak stará, aby mé dcery rozhodovali, kde mám žít. Ale mami, prosím. Vím, že to myslíte dobře. Ale tady jsem doma. Sem si mě váš otec přivedl jako nevěstu. Vy jste se narodili v pokoji nahoře. Nejde jen o vzpomínky. Nikdy nemůžu odjet. Ten dům je můj život. Promiňte, paní, že ruším. Ale mám pro vás velkou novinu. Co pak je, Semi Remis? Ezrovo vodní kolo. Už funguje. Opravdu, to je báječné. Je šikovný. Paní Brett, můžem začít pracovat hned za svítání. To je výborné. Ale musíte mi ukázat, kde je ostivo. Oh, jistě. Hned se vrátím, mami. Ostivo? Oh, mami, měla bys si to rozmyslet. Nechce se věřit, že válka je tak blízko.
Když jsem byla malá holka, chodívala jsem sem a hrála si v přístavišti. Je tu krásně. Přestože Montreal miluju, vždycky mi tu něco chybělo. Billy, nejezdi zpátky. Musím, to by mi to nikdy neodpustilo. Náš bubeník. Malej kluk. Ale odvahy má za dva. Je hodnej a moc na mě visí. Jednou z tebe bude ohromnej otec, Billy. Co je? Tohle přece nemá smysl. Bojovat se má za čest. Ale v bitvě si připadám jako v pekle. Jednou se proti mně vynořil dokonce Charles. Jako ve zlým snu. Jak se vynořil, tak zmizel. Měl jsem ho snad zabít? Kdo je nepřítel? Na tohle si neumím odpovědět. Miluju tě, Billy. Nechce se mi zpátky. Ale musím. Masakr u Gettysburgu si obě armády lížou rány. Je čas, abych se vrátil a sloužil dál. V žádném případě neodjedeš, dokud ti na cestu neseženu něco pořádného k jídlu. Vida, poručík Hazard. Je vůbec vhodné mluvit s dezertérem Unie? Nebo Konfederace? Tak jako tak tě brzy dostanou. Nečeká náhodou na obou stranách zběhlé vojáky kulka? Ashton. Popraví tě na obou stranách. No řekni, není to zábavné? Není na čase uzavřít mír. Dole táboří vojsko Konfederace. Jsem si jistá, že plukovník Randolph a jeho domobrana s radostí potrestá dezertéra. Ashton! Slez z toho koně! Ohni mi z cesty! Slez z toho koně! Jdi stranou. A ty už jdi. Na. Miluju tě, Brett. Nezapomeň na to. Nebo mě poraníš. Jsi mizerná, neukojená potvora, Ashton. Už jednou si chtěla Billyho zabít, protože si ho nedostala. Brad, nebuď směšná. Nedopustím, aby z Billy mu ublížila, to si pamatuj. Zůstaneš tady, dokud Billy nebude hodně daleko.
Přeju ti velice příjemnou cestu, Ashton. Můžeš se zastavit v táboře Konfederace a okouzlit plukovníka, aby ti dal doprovod. Kdybych tě už nikdy neviděla, sestřičko, nerozpláču se. Polní lazaret Unie v severní Virginii. Ti muži byli na voze celou noc, doktore. Nemůžete je tu nechat bez pomoci. Nevoďte je do chirurgického stanu, amputace mají přednost. Ostatní do jiných stanů. Je v tom moc octa. Na složení záleží, jestli má mít léčebný efekt. Tak příště to pro Boha udělejte, jak říkám. I hned se vraťte! Co pak se děje? Toho chlapa vyhoďte, není to poprvé, co mě neposlechl. To je tím, jak s ním jednáte. I s těmi, kdo jsou méně pod ním, musíme pracovat. Napomenu. Ten by nechal raněné chcípnout. Chci, abyste ho vyhodila. Připomínám vám, že jako správkyně o takových věcech mohu rozhodovat jenom já. Chci jen, aby se raněným dostalo co nejlepší péče. Včetně jižanských vojáků? Co ti myslíte? Vážím si vaší obětavosti, paní Gradyová, ale občas ji uplatňujete jednostranně. Paní Nílová. Nepřišla jsem se s vámi bavit o tom. Doktor Crawford se domnívá, že se k němu nechováte s patřičnou úctou. Patřičnou úctu prokážu, až ji bude on prokazovat pacientům. Operuje hůř než zvěrolékař. A krade whisky, která je k utišení bolesti, když nám dojde morfium. Máme zoufalý nedostatek chirurgů. A za těchto okolností si nemůžeme... Víc lidí zabije, než zachrání. Já nechci posílat hlášení o porušení subordinace slečně Dixové. Jste vynikající sestra, paní Gradyová. Pacientům se věnujete velmi obětavě. Ale musíte zlepšit své chování. I v tak obtížné situaci. Říkám vám to pro vaše dobro. Děkuji vám za radu, paní Nílová. Přestože jako správkyně sotva znáte problémy služby za tak vypjatých okolností. Vždyť vy člověka vůbec neposloucháte. Budete mě respektovat. Teď se vraťte ke svým pacientům. A nikomu nedávejte morfium. Pokud to lékař výslovně nenařídí. Paní Nílová, nebojte se, že nám dojde morfium. Dostali jsme další zásilku. Díky laskavosti mého přítele, kongresmena Greena. Charleston v Jižní Karolíně. Dlouho jsme se neviděli, Madeline, ale jste krásná jako vždycky. Díky, pane Colberte. Dřív, jako malá jste mi říkala strýčku Milesy. To je ono, tenhle váš úsměv si pamatuju.
Že prý jste se znovu vdala, je mi líto, že jsem nebyl na svatbě. Opustila jsem manžela. O, to mě zarmucuje. Bydlím teď v malém penzionu u svatého Michala. Ale do vašeho vlastního domu od smrti pana otce nikdo nevkročil. Můžete přece klidně bydlet tam. Ne. Z osobních důvodů. Chci, aby nikdo nevěděl, kde jsem. To chápu. Chci s vámi mluvit o pozůstalosti po otci. Vím, že nebyl moc bohatý, když zemřel. Bohužel nešťastně investoval, ale jsou to peníze po vašem prvním manželovi. Nedotknu se ničeho, co patřilo Justinovi. No i z pozůstalosti vašeho otce můžete mít určitý pravidelný příjem a rád vám to zařídím. Díky, strýčku Milesi. Mám ještě něco. Po určitém čase se manžel se mnou bude moci rozvést. Byl opuštěn. Má na to právo. Chci, abyste mi dal slovo, že než se to stane, nikomu na světě se nezmíníte o mém pobytu v Charlestonu. Slibte mi to. Jste mou klientkou, Madeline. Samozřejmě, že žádné informace nepodám, ale kéž byste si to rozmyslela. V případě, že ho milujete... To je vyloučeno. Já se nemohu k manželovi vrátit. Nemohu. Natočeno podle románu Johna Jakese Sever a jih a Láska a válka. V českém znění hráli Svatopluk Skopal, Eva Hudečková, Viola Zinková, Nela Boudová, Jana Mařasová, Antonín Navrátil, Miluše Šplechtová, Iveta Ajmanová, Josef Belda, Vlastimil Zavřel, Bohuslav Kalva, Božena Bémová a další. České znění připravili překlad Jiří Lexa, dialogy Věra Pokojová, dramaturgie Alena Fischerová, Boris Adamec, zvuk Jiří Zelenka, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí výroby Miloš Novák, režie českého znění Zdeněk Štěpán. Konec 18. části. České znění připravila Česká televize 1909.